Ahoj, já jsem Jarda, pracuji jako vývojář ve Faku a dneska vám ukážu jeden náš takový typický den. Tak a jsme tady. Tak co, chlapi, jdeme na snídaní? Jasně. Tak. Tohle je moje místečko, jdeme na to, máme hodně práce, tak jak si nezdržujeme. Tak jsme se nabrali obídek, jdeme se to zbaštit. Dnešní den ve Faktku zakončíme bowlingovým turnajem s e-shopistou.